Milí přátelé, včera jsem večer sledoval na ČT takové diskusní setkání několika špičkových odborníků z různých oborů. Pokud jste se dívali také, nemohlo vám uniknout, že tam několikrát zazněla slova o tom, že šok nebo krize je zároveň také příležitostí. A je to tak. Skoro každá krize je zároveň také příležitostí. Příležitostí něco změnit. A já mám dnes na mysli jednu příležitost. Je to příležitost ke změně myšlení. Příležitost, říkáme v církvi, k pokání. Příležitost k obrácení či návratu k Bohu. Nebo k obnovení vztahu s Bohem. Přečtu slova biblického proroctví knihy Izajáš. Je to 44. kapitola. Tak poslechněme si, co se tam píše. Pamatuj na to, Jákobe, pamatuj Izraeli, že jsi můj služebník. Já jsem tě utvořil, jsi můj služebník, Izraeli. U mne nebudeš zapomenut. Zaženu tvou nevěru jako mračno a jako oblak tvé hříchy. Navrať se ke mně, já tě vykoupím. A kdybychom četli 4 kapitoly před tímto textem, tak bychom se tam dočetli, jak si Izrael, zde je jmenován také jako Jákob, v těžké chvíli naříká, že na něj Hospodin zapomněl. I nám se v některých chvílích či obdobích života může zdát, že na nás Hospodin zapomněl. Věci nejdou, jak by podle nás měly jít, nedaří se nám, čelíme ohrožení, ztrátě, bolesti a my se ptáme, kde je Bůh. Zkusme ale tu otázku obrátit a ptát se ještě jinak. Kde jsem já? Nejsem to já, kdo zapomněl na Hospodina? Možná si zjevně nebo ne tak zjevně od Boha odešel, nebo si se od něj odvrátil a šel svojí cestou. Přestal si Bohu naslouchat, protože si byl přesvědčen, že přece víš, co chceš a že víš, co je dobré. Bůh dal člověku od samého počátku svobodnou vůli. Neváže ho k sobě, jako někteří váží psa na řetěz. A tak je možné, že jsi se na té své cestě najednou zastavil a najednou procitáš a zjišťuješ, že přes všechny ty lidi, kteří tě obklopují, jsi vlastně sám. A teď je tady ta otázka. Zapomněl na tebe Bůh? Ví o tobě? Zajímáš ho? Izraeli i nám se v tom proroctví Izajášově dostává ujištění, že Bůh nezapomněl. Pamatuj na to, Jákobe. Pamatuj, Izraeli, že jsi můj služebník. Já jsem tě utvořil, jsi můj služebník, Izraeli. U mě nebudeš zapomenout. I když jsme zapomněli, i když my jsme zapomněli, i když my jsme šli svojí cestou, i když my jsme se odvrátili od Boha, Bůh nezapomněl. On zůstává věrný. A co více, on slibuje toto. Zaženu tvou nevěru, jak mračno a jako oblak tvé hříchy. A přesně to Bůh udělal v Kristu. Díky Ježíšově oběti Bůh naše hříchy zahnal, jako vítr rozhání mraky. Bůh naše hříchy nebude připomínat. Jestli na něco Bůh zapomíná, pak to nejsme my, ale jsou to naše hříchy. Protože ty hříchy jsou jednou provždy smazány. Krásně se o tom píše v listu Židům v 10. kapitole. Velká část této kapitoly hovoří o dokonalé oběti, kterou přinesl Kristus jako velekněz. Přinesl ji za nás. A pak tam čteme, na jejich hříchy a nepravosti už nikdy nevzpomenu. No to je Boží svatá zapomnětlivost. Bůh na naše hříchy skrze Kristovu oběť zapomněl. Pro něj neexistují. Ale je potřeba změna. Jaká? To v tom Izajáši čteme velice jasně. Navrať se ke mně, já tě vykoupím. To je ta příležitost ke změně. Obrať se a běž k Bohu. Začni mu důvěřovat a jdi životem s Bohem.
ne na řetězu, ale děj životem s Bohem svědomím, že je tvým přítelem, který tě nikdy neopustí, který se tě nezřekne, který tě má rád a který je ti věrný, dokonce i ve chvíli, kdy ty nejsi věrný. Říká se, že svět po této pandemické krizi už nebude jako předtím. A to je dost dobře možné. Kéž by to o mnohých z nás platilo i pro vztah